velikosti projevu a citlivosti klienta je možno lokální anestezií ložisko před zákrokem znecitlivit. Pacientovi před zákrokem nasadíme ochranné brýle. Paprsek laseru řízený počítačem se zaměří na ošetřovanou plochu a po velmi jemných vrstvičkách tkáň postupně odpaří. Na konci ošetření zůstává v původním místě jakoby jemná odřeninka nebo stroupek, který se ošetřuje jako obyčejná ranka. Stroupek postupně zasychá, až odpadne. Pokožka po odpadnutí stroupku v původním místě je jemná růžová, barva se postupně sjednocuje s okolím. Do té doby je třeba místo chránit před slunečním zářením přípravky navrženými lékařem s vysokým ochranným filtrem, někdy i několik měsíců po provedeném zákroku.